Ahojte lidi, my vás zdravíme od dalšího videa. Budeme rádi za každý odběr, like a komentář. Moc nám to pomůže. Dneska se podíváme na top 5 nejlepších zápasů Clashe. Nebudeme to však dělit jakože top 5 nejsportovnějších zápasů, ale tak celkově. Prostě zápasy, které lidem určitě uvízly v hlavě díky své napínavosti, či slávě, nebo zajímavosti, či ale i sportovnosti. Budeme rádi za 2 komentáře. První, jaký zápasy byste si vybrali vy, a druhý, jakého máte nejoblíbenějšího zápasníka z Clashe. Tak, a na 5. místě se podle nás umístil zápas Randys vs Žralok. V tomto zápase jsme mohli po 97% zápasu vidět jednostranný zápas, kde Randys skvělým sportovním výkonem drtil Žraloka, který utíkal po kleci a z ničeho nic se otočil a skvělým zadním hákem trefuje Randyse, který padá a zápas je u konce. I toto se stává, ale třeba říct, že Žralok není žádné kopyto, co neumí dát ránu. V Clashi patřil mezi tu amatérskou top špičku. Tak, na 4. místě zápas na 3. gala večeru, a to Jarda Kotár versus Carlos Benda. Tento zápas nám utkvěl v paměti videa z tiskovky, kde Jarda mluví své výroky a Benda na to argumentuje. Tyto momenty mají přes 1 milion zhlédnutí. To samé třeba říci i o B4, kde se několik milionů lidí pobavilo nad argumentací Carlose a Jardy. Dalo by se říct, že oba jsou legendy, co proslavili Clash, jelikož Clash 3 byl teprve na vzestupu. No prostě každého zajímalo, jak zápas dopadne. Tvrdák z ulice, co dělá několik let security, když sedí u stolu, tak vynikaly jeho obří ruce a láška kamaráda tě vystřelím z těch bot prostě obletěla celý TikTok v Česku a na Slovensku. Na druhé straně prostě šikovný Carlos, který už v té době byl na tom velice slušně v bojových sportech. Prostě každého ten zápas zajímal. Zápas sám o sobě už nebyl nějak extra. Mohli jsme vidět, jak Carlos skvěle ustupuje a kryje. Vyčkal se na svůj moment, kdy trefuje Jardu a Jarda padá. Třeba zmínit, že Jarda v zápasu vypadal hezky, trefil pár tvrdých ran, které Carlosem určitě otřásly. Na 3. místě je podle nás zápas Baba Yaga versus Žralok na 7. gala večeru. Tento zápas se zapsal do paměti několika z vás, díky tomu, co Žralok vydržel. Jasně, Venca nešel prý na 100%, myšleno v tom, že ne, že by nedával rány, o plné síle to dával, ale když viděl, že Žralok je například otřesený, tak spíš se díval na rozhodčí, jestli to radši neukončí, než aby šel Žraloka ještě přizabit. Samozřejmě první kolo Venca šel naplno, ve všem, a Žralokovi zlomil hned po prvním kopu nos, na což Žralok zareagoval doslovně úsměvem a palcem nahoru. To doteď Vencu udivuje. Rány, co vypínali profíky, nevyply Žraloka. Žralok tak získal velký respekt za tento výkon a lidé ho začali mít rádi. Prostě tento zápas měl takový zajímavý vibe. V místech zápasu až smutný a někdy plný radosti, kde naopak se mohli vidět, že Žralok je ten, co přebírá iniciativu. Prostě za nás si ten zápas zaslouží 3. místo. Tak na 2. místě máme zápas Carlose Bendy proti 3 Čáve. Proti Danu Maďarovi, klučina rapper a na hobby úrovni sevené boxu, který mu jde suprově, dále proti Tisherovi a také Kudlankovi. Tento zápas také pobavil z hlediska proma, B4 byl super a lidi nejvíc bavil Kudlanka. Zápas sám o sobě byl velice hezký, když už v prvním kole Karlovi Dan Maďar dal zabrat. Naštěstí pro Káju, Kája ho dokázal ukončit a mohlo se jít na druhého soupeře. Tisher v zápase projevil své srdce a sílu, když wrestlingem chtěl Karla překvapit, nicméně zápas skončí na škrcení pro Karla. No a mistr Kung Fu Kudlanka prohrává díky tomu, že ho omámeli pěkné slečny u klece, co drží cedule, jinak by samozřejmě vyhrál. Tento zápas působí někdy i vtipně a lidé ho prostě mají rádi. Mohli jsme v něm vidět zrad, krev, srdce a také úsměvný projev respektu. Prostě skvělý zápas. Tak, a než půjdeme na 1. místo, tak připomínáme, že spousta z vás nás neodebírá. Budeme proto rádi, když nám ten odběr dáš, pokud tě naše tvorba baví, moc nám to pomůže, navíc je to zadarmo. Předem děkujeme a také chceme říct, že žebříček je čistě dle našich názorů, proto chápeme, že se vám nemusí líbit, proto napište svůj odhad zápasu do komentářů. Tak a za nás prostě na 1. místě ze všech těch zápasů je prostě Sandro versus Baba Yaga. 2 kamarádi, nevím jestli furt jsou kamarádi, to je asi jedno, ale i přesto si to spolu šli rozdat. Sekuriťák labelu Rychlí kluci a účastník Love Islandu proti profi zápasníkovi z Octagonu. O Sandrovi bylo známo jen to, že je hezký a že má charakter a že je skvělý boxer, nic víc. Nikdo ho prý pořádně neviděl boxovat a proto nikdo z fanoušků nemohl nic čekat. A nikdo ani nevěřil, že by se vůbec mohlo opakovat to, co u Žraloka. Každý z nás čekal,
že bude konec už v prvním kole. Nicméně zápas nabral velký hype a při začátku už lidé začali řvát. Sandro byl v prvním kole dvakrát počítán a předvedl ale skvělý box a přitáhl si fanoušky na svoji stranu. Celá hala mu fandila a byl to opravdu řev. Druhé kolo, kde už mohli kopat, šlo více Sandrovi, který prostě občas kopl a začal nějakou boxerskou kombinaci, která vždy Vencu zaskočila. Ten se pak dvakrát vrhá pro takedownu, protože už mu došly síly a byl diskvalifikován. A celá hala se zvedla ze židle, když Sandro Jandejsek mohl s klidem říct, že vyhrál. No a my už jsme zase u konce videa, tak jo lidi, máme vás rádi, mějte pěkný den a ahoj.